čas na učení. Otisk prstu souhlasí. Ahoj kamaráde, zatvař se srandovně. Úsměv. A, B, C, D, E, F, G. Jaký je tvůj oblíbený sport? Vyskoč a pořádně se protáhni. Kráva mléko dává. Duha. Nejnovější zprávy. Koti s křečkem šli dnes na pláž. Jedna kachna potkala malého chlapce a chtěla mu říct. Trojúhelník. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, O, B. Kočka na myšku si počká. Je čas na snídani. Je 7 hodin večer. Je čas na pohádku.